Zdravíčko a pokračujeme v průzkumu jeskyně, v pokuse dostat se do nižších úrovní, protože tam jsou ty zajímavější nerosty, minerály, či co to je. Hele, prokopal jsem se do nějaké díry zase. Dobrý, tak železo jsem vybral. Tady bych chtěl níž využít, abych mohl kopat odsud. Jo, a ještě níž, takže tady do toho domu zase. Dobře. Proč ne? A nerozkopu si to uprostřed a využiju tady, začnu. Výška 22, slyším lávu, vodu. Začnu kopat dolů. A uvidím, na co narazím. Úroveň 20, 19. Pochodně si přehodím, už jich tam mám jenom 7, tak spojím dohromady a mám jich zase 56. Tak. 16. Hlína. Opět, jednak to jde rychleji a z druhé je to známo podezřelé, když se v masívu kamenné objeví hlína. Už buňkání láva, kterou už slyšíme podle mě někde pode mnou právě. A tady jsem si udělal příliš velký schod. Tak. 13. Dvě úrovně nad lávou. Tak. 12. 11. A teď můžu rovně. A při nejhorším bude láva v podlaze, pokud jsem dobře počítal. Prostě budu kopat a kopat. A nebo to dám níž. Abych se dostal k těm diamantům níž, když oni mají tak tu horní hranu na 11. Myslím si, že 9 bude OK. Vykopu to uhlí, třeba přitom něco najdu. Tak když už hledám, tak můžu hledat tím, že kopu uhlí. Zase mi přibývají zkušenosti. Jsem už delší dobu za stěnou neslyšel žádné příšery, chrčet. Takže pokračuju. Budu pokračovat rovně, ať si to nekomplikuju potom, když sem půjdu znova. Vlastně já jsem říkal, že stačilo. Tak jo, tak úroveň 7 stačí. No, už je tady láva. A je nade mnou, takže tu vtrhne. Tam, kde jsem stál, stál jsem tady. Takže to by se mi nelíbilo. Zkusím se k ní prokopat a prohlídnout si její okolí. Kolem lávy by mohla být jeskyně. Jo, jsem hluboko, no. Pod lávovými jezírky. Hoří kostka, zajímavě. Pane učiteli, hoří hovno. Radši ještě ustoupím. Au. A stihnu to? Nebo se na mě vlije láva? Tahle by ještě měla, ne? Ještě se rozšíří, tak si ji tady omezím. A vylezu ještě výš a budu kopat tedy takto. Teď jsem na 10, no. Takže to jsem jednu úroveň pod úrovní lávy. No, zdá se, že zrovna tohle jezírko jeskyni nemá. Jo, tady je hladina na 11, no, jak jsem říkal. Ou. Příliš blízko, no, by to bylo v pohodě. No a já můžu udělat například takovou věc, že když mám tu vodu, tak si z toho udělám obsidian a je klid. Zase vyliju ji, zase ji vezmu zpátky, ten vodní blok. A můžu jít. Takže to je tak zhruba celá ta láva. Navede tam někde. Takže zase šup. A čímž to tu trošku zhasne. Kupu dále. Hlína.
A Reddit, Rudit je tu, výborně. Oni bývají poměrně velké ložiska a navíc ještě i z jednoho, z jedné kostky jich vypadne, nevím, 4, 5, 5, až 5 zase si myslím, teď jich mám 10, jo, takže poměrně. Akorát já jsem na úrovni 11, takže se mi může stát, že pod tím je láva, já ji vykopu, ono mi to spadne do lávy, to vykopané hned, takže je dobré se dívat radši v těchto úrovních, co je pod tím. Tak mám dalších 23, tak to už pomalu. No jo, klidek, chviličku. Kde to jsem? Pokračuju. Jo, tady byla ta láva. Takže pokračuju rovně na úrovni 11. Dokud nenarazím na nějakou jeskyni. Slyším vlastně, teď si uvědomuji, že slyším netopíra. Tady někde tímto směrem. Tak pojďme to prověřit. Tam by měla být dutina. Je-li tam netopír. A došel mi krumpáč definitivně, takže bude malá. Kde si udělám? Tady si udělám základničku malinkatou, takže si tu postavím. Ale pracovní stůl. A v něm si vyrobím pec. Jo, na železo, ano, pec, správně. Dám tam trošku uhlí a trošku železné rudy a nechám si z ní udělat železo a mezi tím si ještě vyrobím tyčky, no toho dřeva, jo, mám ho dost. Zo pár tyček na násady. Tak a na krumpáč potřebuju 3 železa. Mám 3 železa, ještě tam přihodím té rudy maximum, ať tam ten, ať to uhlí se neplýtvá. 2 tyčky, 3 železa, krumpáč, tak a za chvíli se sem ještě vrátím, ještě si udělám jeden krumpáč, tady můžu pozbírat vytěžené zbytky, ale to je jedno. Takže krumpáč mám a můžu pokračovat tady. Slyším vodu stále někde vpravo a jeskyni velkou. No velkou ne, ten zvuk nemusí znamenat, že je velká, pouze, že tam je nějaký... A výborně. Rudit, pojďme. Všem bude pod nima láva, já se radši podívám. No jo. No jo. Mám štěrk nebo něco, co se dá spouštět dolů? Mám nějaký štěrk, výborně, ale jenom 2 štěrky, aha. Tak je to hluboké. Ojej, 2 štěrky zahučely. No. Ještě je tu varianta, ještě existuje finta, že se kope ve vodě. Ta voda by měla stíhat zalívat tu lávu tak rychle, že z ní bude vyrábět, ale... Že z ní bude vyrábět případně obsidián, kdybych se prokopal do lávy. Dřív než tam snad spadne ten, ta těžená věc, tak to zkusíme. Já si tu, abych nevstal ve vodě, ale tak si tu dělám ochos. Tak to zkusím metodou vodní. Teď to bude vidět, jestli tam je láva. A je tam, zaučilo to do lávy. Tak to moc nefunguje. Dám si tam, teď by se mi hodil štěrk, aby ho mohl do té lávy spouštět. No ale tak tady je voda někde za tou stěnou podle zvuku, tak já zkusím teď chvíli tam. Úroveň 10, tak to jsem o jednu pod lávovým jezírkem ještě, to jsem moc vysoko. A je to tady voda, láva, dobrý a nějaká jeskyně. Takže to se hodí, já to tu zaliju, zbytek té lávy. Tak. Se tady nemusím bát, jo, dobrý. Ta
tam někde zahučím. O, za, jo, pěkný dům. Opět. Aha, nice. Tam je nahoře možná zlato nebo železo. Zlato. Takže tu vodu, no, tu si hned tak nevypnu, ta teče zhora. Ale mohl bych si ji trošku obestavět. Ale to vlastně nepůjde tak jednoduše, to bude větší akce. No, to ne, to kašlu. To pak vypnu nahoře někde. No, ale takže jeskyně by byla. Já můžu k té vodě doskákat a svést se nahoru a tam ji pak vypnout. A dolů si budu muset vysekat schody. Takže jedem nahoru. Vodou nahoru. A jsem tady někde se zlatem. A voda teče ještě z větší výšky. No, tak paráda. A jsem vysoko na 18 úrovní. Ojoj, a tam je lápis. A tady někdo zelený, to bude creeper. A žene mě k němu voda. Bude blbě ustupovat. Ano, ano. Ubral mi docela, měl bych se dojíst. Kram. Dobrý. A myslím, že jeden může chybět, aby dobývali srdíčka, přibývali. Ne. Takže možná půlka může chybět, mám pocit. Tady je zase nějaké železo, slyším pavouka asi pobíhat. No a taky ho škrčet. Já tu jenom nahlédnu. Ano, zombík. Pojďme. Zrovna vyšlo blbě, že chodí po dvou. Tak. Dobrý, jak to tu vypadá. Kostlivec, zlato a asi pavouk bude za rohem, co? To je škvíra, kterou on projde, no. Tak pojď. Pojď, pajdo. Kostlivec neprojde, ale pavouk projde. Měl by. Pojď. Ho, ty to zkoušíš střílet po mně, jo? Hele, pavouku. No, no pojď. Au, pavouk. Jau, stihl mě kousnout. Kostlivec, jsem, teď jsem v dobré pozici. Když on mě nevidí, tak ho můžu beztrestně. A, ale on mě vidí, co? Pojď. Tak, dobrý, dobrý, slušný. No. Tak se tu řítím teďka chodbami. Že by konec? Ne. Ale vypadá to koncově docela. Ale ne, vede to nahoru. Tak já už to možná doprozkoumám, protože se to zužuje, tak by to mohlo končit. No a je to tak. Slepá ulic. Zase nějaká voda, ale jsem vysoko, nechci nahoru, chci spíš dolů. Vyberu železo a označím celou větev za slepou. Přidám tady ještě pochodeň. Přehlídl jsem něco, zdá se, že ne. Ale abych to mohl označit jako slepé, tak bych měl těžit i to uhlí. Ono to označení znamená slepá a nic tam není. Takže by tu opravdu nic nemělo být. Co to bylo? Železo, no výborně. Železa mám dost a myslím si, že už nechci se rouhat, ale myslím si, že i toho ruditu už mám docela dost, abych mohl začít uvažovat o tom projektu sklízení. O, pokračujem. Hezky. Jo, ještě bych rád našel tu píčku, co? Co vnímám teď strčené? Nějaké to železo vlastně. Což je někde tady, pokud se nepletu. Zlato vezmu. Tak teď se pokusím vrátit, už nepolezu dál, ale pokusím se najít zpátky tu pec. Zlata taky slušně. Slušně to tu dává. Tak, no a takže i uhlí, když říkám, že bude slepá. Úroveň 17. Pořád příliš vysoko. Ještě jsem si měl vzpomenout a dívat se, na jaké úrovni jsem, když jsem našel ten rudit. Podle mě by to tak taky do té 13. úrovně zhruba mělo snad být. Máme tu torčku. Pochodí.
Chodeň, louč. Tak jedem dál, uhlí. Tak je na tom krumpáčno, už je za půlkou. Zase železo, výborné. Tak si na štěrk uděláme, že jo, klasickou sbírací záležitost, teď se s tím nemusím kopat. Tak. Ještě tam je štěrk. Ono se dá dokonce stihnout něco. Jejda, tady jsem taky nechal. No, je tam dost. Ježiš. Odkud to padá od nikud. Že se dá. Teď to spadne zase. Že když máte horu štěrku, tak ten spodní rozbít pochodní a rychleji tam hned strčit pod něj. Takže dá se to, že se to nemusí chystat opatroníž předem, ale dá se to jedním vrzem. Ale chce to rychlost, teda koordinaci. Někde tu zombie, už je tu dokonce, až tak, jo. Odkud se bereš? Pojď, tak. Další. Přiveze ho voda ke mně. Tam je zlato vidět. A tam je, vidíte ho, Enderman se s fialovým, aha, ta voda ho zase odnáší zároveň s fialovým tetelením. To je zvuk, který dělá Enderman. No jo, no. Je to nepříjemný zvuk. Velmi. Psychologie je dobře vymyšlená. Audio psychologie Minecraftu. Šperká tu přímo nade mnou. Aj, aj. Jak jsem říkal, že se vrátím, co? K té peci. Ale když tu je tak zajímavá chodba. Tam se nějak svítí, tam to vypadá, že by mohlo být nějaký venek, ale tak tady už to nechám zatím. Tady odsud možná chodili ti zombíci. Teď chci najít cestu zpátky, odkud jsem sem přišel. Tady jsem se svezl nahoru, jo jo. Teď se svezu dolů. Tak. Vrátím se kam? Vrátím se asi tady. No tak, puste mě. Ježiš, voda, otravná. Bude jí to chtít vypnout. Tady ne, tady bude, ano. Výborně. Tak co se urodilo? 21 železa a pak došlo. A už to nemám kam dát, haha. Takže čeho se zbavíme? 64. Tohodle a ještě železnou rudu místo dalších, co já vím, dalších 64 kamenů. Tak, takže teď jsem dost doplná. Kolik mám toho rudy? Tu 46, jo. Já myslím, že se vrátím. Takže jdu zpět. Stačilo. Jdu domů. A začnu se, hele, železo. Začnu se věnovat konstrukci sklízecího mechanismu. Zkusím to celé vymyslet s zapnutou kamerou, opravdu nepřipravím si to předem a nebudu dělat frajera, že jsem to vymyslel z fleku. No a tady teď asi takových 5-6 cest, odsaď vede. To je ten dom slavný, tady si dám ještě, je tu tma, tady uprostřed je taky tma, tak myslím si, že chci tam někam nahoru.
No, jo, jo. Ano, tady je důl, slepá. Ano, slepá je tady. Aha, tak tady je slepá, opravdu. Nekecám. Takže jinudy. Jinudy má. Takže tu. No, uhlí, uhlí. Tady je ta láva při pohledu z hora, to znamená, tady se dá nahoru. A je tu nějaká tma na to, abych tu už byl. Aha, ale je tu. Tady se nahlédne. Zase jedna místnost, odkud nebudou aspoň chodit potvory. Tady taky kousek. Jak moc kousek. Jaj, našel jsem to, co jsem hledal. Výborně. Skvělé. Tak, tam mají hnízdo pavouci, podle pavučin. Pavouci ti, důlní. Tady někde bude. To bych si rád nějak označil, protože tady se chci tedy rozhodně vrátit. Tak snad takhle. Železo, aha. Ale není je tam slyšet. Většinou škrčí. No, uvidíme. Ale myslím si, že jo, že to je vončo. A to je dost užitečná věc, takové hnízdo pavouků. Zároveň tedy i nebezpečné, ale užitečné na takzvanou XP farmu. Dá se tam v vozovkách, to je blbost, sekat pod sebe, těžit zkušenost. Tím, že si ty pavouky, díky tomu, že tam mají hnízdo, tak je jich tam hodně. A dají se zhromáždit všechny do jednoho místa a tam zabíjet pohodlně. A tím získávat tu zkušenost. Už ani nemůžu brát kameny, už mám plno. Jo, takže tady je dům. Tady jsem asi byl před chvílí, odsaď jsem vylezl nahoru, aha. No to jsem se zamotal, sakryž, jak se dostanu ven. Odsaď jsem pravděpodobně přišel. Tady jsem nahlížel. Tady bych řekl, že tu a tady bude zase slepá, ne? No jasně. Tak, sakryž. Tady mám označený východ pravděpodobně. Jo, tady, ano, ano. Takže až sem příště půjdu, tak tady, jak je ta slepá, tak na druhou stranu, no, snad to trefím. Ale tak to je skvělé, že jsem našel pavouky. Vrátím se teď na základnu, roztopím to železo všechno a tak dále. A trefím sem. No nevím, tady to bude chtít, když tady vylezu, tak si tu udělám takovou nějakou, jakože mám jít tady, tak, snad to poznám. Tak, roztopím železo, připravím se, přemýšlím, jestli nejdřív pavouky, nebo nejdřív, asi udělám tu sklízecí zařízení na obilí a pak to bude v příštím díle a v dalším díle bych se mohl vypravit na pavouky XP farmu. Tři srdíčka mi chybí, nezemřel jsem nikde. Dneska byl dobrý den. Tady už to roste slušně. Co strom přibyl nějaký, jo, už jsou tu dva zase. A prší, na povrchu prší a vychází slunce. Takže slušná zásoba železa. Mám to na sebe, tak máme 64 železa. Jedno uhlí roztopí 8, takže 8 uhlí stačí na 64 kousků. Teď jsem tam dal 3 a ještě 5. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Aha, to jsem nezvládl. Raz, takhle, aha, dva, tři, čtyři, pět. No, chová se to divně, dám tam uhlí spoustu, to je jedno. A pak tu mám ještě 9 té rudy. Tak se trošku vyházím si ty
přírodní věci. Přírodní věci jsem, tady mám pak ještě zlato. Co ještě jsem tam přírodního? Přírodního už nic. Takže tady mám dalších 21 želez. Tady jsou ty výrobky, jiné výrobky nemám. A tady se zbavíme 64 uhlí, těch 18 si vemu, 46 ruditů. Už mám 100 z ruditů, výborné. Jo, pazourek si dám sem, ten jsem dal do špatné bedny. Kamení, no to už není kam dávat, štěrk. Dvakrát, ježišmarja, 2x64 pochodní, plus ještě 10, to jsem tam zasklikl ze shiftem asi něco, co jsem neměl. Takže dobrý. Myslím si, že si založím další bednu na kamení. Někde jsem tu, myslím, nějakou i měl. Jednu bednu mám. Takže si ji tu můžu dát. A do ní zatím naházet nějaké to kamení. Štěrk, tak to si všechno nechám. Zbytek dřeva. Tak, dám si chleba, protože mi chybí dvě. To je, myslím, tak akorát na chleba. Tak, srdíčka se začnou doplňovat. Jo. Dobrý, zajdu z pšenicí za krávama, zase jich trošku namnožit. Zavře se to dřív, než to stihnu. Nepřátelé tu zatím nějací vidět nejsou. Aby mě nepřekvapil sičák dozad. Tak co, kdo si dá? Všichni, co? Pojďte. Léto lásky. Každý s každým. Všichni dostali? Oni už pak nemají zájem o obilí, když mají dost. Za to rozmnožování jsou taky ty. Ta zkušenost. Tak jo, tak jsem dal asi všem, komu to šlo. Stádečko se mi úspěšně rozrůstá. Dobrý. Tak, je nějak pod mrakem, či co? Nějak šero mi to připadá. No. Takže jdu domů. Můžu si vyrobit druhou bednu hned. Ať už si udělám rovnou dvojbednu. Se s tím nebudu patlat. Dám to vedle, tak bedna na kamení. A můžu si tu uvolnit, jo. To kamení si vyberu a opravdu si ho tam přehážu. Kamení se nezbírá, protože by ho bylo málo, ale když jsem ho už nasekal, tak si ho schovám, případ, že bych dělal nějaký zase větší projekt, na který by bylo třeba mnoho kamení. Tak kolik jich tam je slušné. Tak jo, jak to tu jde, no to ještě bude trvat. OK. Proto taky si spousta lidí dělá těch pecí několik, abych mohl taky dát dvě nad sebe. Asi tady zruším louč, dám ji sem. Vyrobím si ještě jednu pec z kamení. A dám je nad sebe. Ale takhle. Teď jsem ve spodní peci a teď jsem v horní peci. Dám tam uhlí a zatím si zlato třeba rozstavím. Tak, ať to odsejpá. Takže děkuji vám za pozornost. V příštím díle automatizované sklízení pšenice. Zatím se mějte.